Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. A další, koho se mi podařilo odchytit na Nejkonu s pořadovým číslem 3, jsou mladí tvůrci, kteří si říkají Videobox.cz. Mám je tady v téměř kompletní sestavě. A teď jim dám slovo, aby se nám představili. Jo, takže moje jméno je Darius. Moje je Stomper. A moje Maxa. No a jsme Videobox.cz a natáčíme ho nějakou tu chvilku, no. Tak já děkuji za představení. Teď se vás zeptám, já vás samozřejmě znám, nicméně řekněte divákům, jaký druh videí točíte, jaký jste točili v minulosti a jaký plánujete do budoucna. No tak já teda na tohle to zrovna odpovím já. Takže už od začátku jsme si prostě říkali, že budeme točit hlavně vlogy, nějaký ty skeče a taky, že se pustíme i do nějakých jako talk show, to jsme vymysleli spíš jako už trošičku pozdější fázi. A taky jsme jako i vymysleli, že bychom mohli natáčet i let's play, který natáčíme na náš druhý kanál, protože to nechceme brát jako naši hlavní tvorbu, je to prostě fakt jenom druhý, je to druhá možnost. Protože vím, že někteří diváci upřednostňují spíše let's play a zase někteří spíš ty vlogy. Takže komu co vyhovuje, ten jde na ten kanál. Takže jste si logicky rozdělili tvorbu tak, abyste vlastně neodrazovali své diváky a každý si přišel na to své. Přesně tak. Kdo chce vůbec, může koukat na oba kanály. Není v tom. Každým vůbec se může dát jako odběr, ale ten Videobox.cz je na tom prostě vidět, že to má trošičku větší fame kvůli tomu, že to fakt se do toho dá nějaký to srdíčko, a je na tom je ta práce trošičku víc než na nějakým let's play, který je natočený za 5 minut a stříhaný za 10. Jasně. Zeptám se ohledně vaší minulosti, jak jste se postupně dávali dohromady, jak to trvalo? Tak my jsme všichni z jedné třídy a já jsem jakoby začal první, ale pak jsem si dal chvilku pauzu a v té době začal Darius a přibíral nové členy, nějaký odstupovali, nějaký se přidávali a pak požádal i mě, protože věděl, že už jsem dřív natáčel, tak že bychom to mohli dát dohromady. Takže vlastně jakoby postupný vývoj. Byl to už tehdy Videobox? No vlastně Videobox.cz to už existovalo strašně dlouho, ale jsme to vymýšleli s dřívějším členem Kofojou, který už teď vůbec nenatáčí, tak jsme přemýšleli o nějakým Gamebox nebo tak něco, ale já jsem prostě řekl, že ne, že já chci mít nějaký všeobecný název, tak jsem se rozhodl, že jako, jsme se spíš jako shodli na Videobox.cz, no ale Kofoja na to postupem času jako, že vyprdnul. No tím, tak přirozený vývoj prostě, odpadl, no. Přišel někdo jiný. To asi není nic na YouTube neobvyklého. Celkem je jako celkem divný, že vlastně s tím jsme nevydali žádný video, všechno vlastně bylo ještě furt v fázi plánování. No. Potom se k nám přidali ještě další, který ani nebyli, ani, u kterých už ani nebudu říkat jména, a ti zase odcházeli a prostě jak se to uspořádalo v to Darius Stomper Shock, a potom se nakonec přidal i Maxa. Dobře, já bych se ještě zeptal na poslední věc. Jak si představujete svoji budoucnost, vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli teda chodíte všichni do školy, že jo, ale jednou začne třeba zaměstnání, rodina. Jak to vidíte, co si myslíte, to je, jak to bude doopravdy, samozřejmě to ukáže život, ale jaké si myslíte, že teda třeba budete mít, jakou tvorbu budete dělat za rok, jestli vůbec budete natáčet, a co třeba za 10 let? Tak já si myslím, že rozhodně jako my bychom chtěli natáčet co nejdýl, nejradši třeba až do smrti, no ono to je jasný. A hlavně třeba pak, až budeme studovat vysokou, tak ono chodit do práce a na vysokou je takový trošku divný. A náročnější. Ono, no, náročnější. A takhle, když bychom pak z toho YouTube, kdyby bylo dost nějakých zhlídnutí, tak pak by z toho mohly být nějaký vedlejší příjmy a třeba bychom si mohli na vejšce přilepšit, což by nebylo vůbec špatný. Tak to samozřejmě určitě by bylo vhodné, ale moje zkušenosti s těma příjmama teda nejsou zrovna nějak zářní, protože jeden youtuber natočil
video, kanál Koska teda konkrétně, můj první dolar, na který si vydělával asi půl roku, takže asi to nebude úplně ten hlavní zdroj příjmu, ale samozřejmě, když se člověk dostane na úroveň těch top youtuberů, tak tam je to asi o něčem jiném. Ono to je hlavně taky o tom, jak ty lidi prostě sledují pravidelně toho jednoho člověka. Takže třeba nějak jako trošičku slavnější uvozovka, třeba jako nějakých těch pár odběratelů, nějaká ta fanouškovská základna, který budou na to koukat dobrovolně a nebude to prostě řídit, že je, já jsem vydal nový video, budu to všude vypisovat, tak on na to nějak někdo musel, abych bojoval o to, aby se to někdo kouknul. Jasně, nebo bojovali bych jako, abychom za toho bojovali. Ale teď třeba už se, až třeba budeme mít víc odběratelů a budeme mít už fakt nějaký věrný fanoušky, kteří na to už budou fakt na nás koukat sami od sebe, tak na to se už hodně těším sám, protože to budou sám nějaký jako příjmy na to, něco by mohlo být, třeba 500, to už taky něco jako by mohlo být. No tak jako ano, já se pohybuju v trošku jiných dimenzích. Ta Demetkio totiž na sebe prozradila, že si na flétnu vydělala asi za 3 měsíce a flétna stojí 300, takže jestli si vydělá 100 měsíčně a má, já nevím, 13 nebo kolik tisíc odběratelů, tak je to docela výda teda, jako musím říct za sebe. Ono jde hlavně o ty fanoušky, který nemají adblock a který prostě pak teda kamy nepřeskakují. No, jasně. Tak o tom se tady nechci bavit, mě jde hlavně o to, protože já sám už jsem ke kameře přičichnul už hodně dávno. Táta měl už vlastně, mi dával svoji první kameru, protože řekl, kupuju si novou, je to tak, na kterou natáčím teďkon, že takhle máš tu starou, to si něco natáčí. Ale ty videa nikdo nikdy neuvidí ode mě. Což je možná dobře. Jasně. To bych chytil hejtu. Jenom, že vy máte to mladické nadšení a ten elán, ale ta realita potom, abyste se nedivili. Dobře, a tak jsem říkal, že tohle je jako ta poslední otázka, nicméně ještě se zeptám, co rodina, přátelé, škola, koliduje to, hážou vám klacky pod nohy, naopak podporují vás, jak to tam máte? Tak já osobně rodině to moc ukazovat nechci, protože si myslím, že bych to neměl tahat do osobního života, ale lidi ze školy a kamarádi se mě snaží co nejvíc podporovat a vždycky mě buď sdílnou, anebo mi potom napíšou nějaký hezký komentář, nebo mi poradějí nějak. Takže je to ta varianta, kde je to teda bez toho hejtování, bez toho odmítání, což je samozřejmě dobře. To vám přeji. Já vám velice děkuji za rozhovor, doufám, že se nevidíme naposledy a mějte se krásně. Takže a čas. Tak jo. Tak jo. Není zač. Raz, dva, tři. Taky jsme takové začátečníky nám, že jo? To jo. Teďko. Když tam taky budeme vidět, protože trochu se toho bojím, protože tam nemáš ten náhled. Srovnejte se. Tak já doufám, že se vám rozhovory s YouTubery a s Nejfejkem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.